zásluhou aktivního Sedláka ještě Hulva. Když se hraje 4 na 4, tak super se dostal Loria. Jak to Hulva po samostatné akci vyrovnává. Čas 14:08. Teď navíc domácí propadli a Hašek zachraňuje. Přejdou to šel pásma, to se mu podařilo. Další rána, ještě se tam Petr sížel na dorážku té Sedlákovy střely. 4-1 pro Šuper, Zdeněk Sedlák. No a vrací. Teď doslova do písmene rozebrali Znojmo jako skán. Rimmel a útok začíná od Zukala. Šumperk střídá. Tam je Jiří Hašek. Dává gól! Jiří Hašek využil toho věti Milana Řehorné a vyrovnává. Časem 43-4. Tak vás vítáme znovu v Šumperku na stadioně. 7 vteřin trvalo a draci snižují. Držel tu návaznost na ten minulý zápas, tam Chrudim rozhodla o svém bodovém zisku hned v první minutě prodloužení. Teď to dělal dobře Hulva, je to gól! Jakub Hulva překonal Koučského a znovu je rozhodnuto. V první minutě prodloužení, tentokrát ale ve prospěch draku. Výběru České republiky ve třech zápasech všem nebodoval, přišel si pouze 5 trestné minuty a stadion bouří. Jiří Hašek potvrzuje svoji roli v střelce, hned po guli nedal Pickertovi prakticky žádnou šanci. Dokrát mu střela nesedla, ale Brinecký vybojoval kotouč. Hašek, tady je Barus. Opět Zukal, zkusil celou gól! Jiří Hašek tečoval Zukalovu ránu a svým druhým gólem v zápase posílá Šumperk. Hokejky Benáteckých, dlouhá přihrávka. Kudr na úpulku, ale tady je Jiří Noga. Krásná přihrávka pro Jakuba Orsavu. Orsala dává na 5-3 a Šumperk je ve stázi. Stadion. Kotouč se svezl těsně vedle. Rimmel. Znovu Holík. Přestřelil. Další pokus. Gól! Aleš Holík obrací vývoj utkání.